Ahoj, zdravím vás v dalším videu Udělej si sám. Dneska vám ukážu, jak si vyrobíte tuhle krásnou plachetnici. Je to úplně jednoduché, jako dělám často, ale je to strašná zábava a pokud chcete vědět, jak to dělám, tak zůstaňte se mnou. Budeme potřebovat 3 korkové zátky, to jsou z vína, potom nějakou šňůru, lepidlo, já použiju lepící pistoli, pak tady ten filc, potom párátko, nůžky a washi tape. Tak, teď ty korkové zátky slepím k sobě. Já teda použiju tu lepící pistoli, ono to jde rychleji. Lepím je k sobě. Trošku to podržíme samozřejmě. Tak a můžeme jít na další. Jak jsem říkala, můžete použít i obyčejné lepidlo, tekuté, to se taky hodí, to je úplně v pohodě. Tak, ten základ je hotový. Teď už to vypadá skoro jako vor a můžeme pokračovat dál. Takže zhruba na délku toho párátka vystřihneme z té látky nebo z filců takový čtverec. Můžete si to předkreslit, já to udělám hned, už nebudu malovat. A to tak nějak odhadnu. Pak tady nahoře uděláme dírku. Můžete těma nůžkama to propíchnout, anebo trošku přehnout ten filc a nastřihnout. Tak, tady takhle bude druhá díra. Teď tam propíchneme teda to párátko. Takhle to prostrčíme. A hotovo. Takže teď to zapíchneme do toho korku. Do toho středního. Tak. A nahoře ještě uděláme hezky vlaječku z washi tapeu. Ustřihnu asi 5 cm. Zhruba v půlce to takhle ohnu. Obmotám. Kdo chce, tak to může ještě takhle hezky udělat cik-cak. Ještě přijdem k tomu poslednímu kroku, to znamená až ta šňůra, nebo provázek teda, takže aby nám nemohl zmizet ten vor nebo ta plachetnička, tak tady uděláme uzlík. Můžete tam udělat ještě kovové očko, ale to udělám takhle. Takhle to prostě obtočím, udělám uzlík. To, co přičiním, ustřihnu. A už můžeme plachtit. Abych vám ukázala, že to opravdu funguje, že opravdu plave a že se nepotopí, tak jsem si tady připravila misku s vodou. A na něj postavím teda tu plachetničku a vidíte, že nádherně plave. Opravdu se nepotopí. Můžete ho tahat prostě za sebou. Já myslím, že to je úplně cool, perfektní nápad. Ať už třeba do vany, anebo někam k řece, k rybníku, k moři. Já myslím, že s takovouhle loďkou zažijete spoustu zábavy. Hlavně vám neuplavé. Já jsem teda vždycky byla strašně na lodičky, mě to strašně baví, takže proto jsem to chtěla i vyzkoušet. Jestli to chcete zkusit taky, budu moc ráda, pokud se vám ten nápad líbí. Klidně mi napište do komentářů, jak vám to šlo, jestli se nepotopila. Můžete si udělat i větší, třeba z víc korkových zátek. Takže já jsem z mojí lodičky nadšená, pokud se vám líbí, poprosím o palec nahoru. A uvidíme se příště. Ahoj!